Před realizací kontaktního zateplení fasády je vždy nutné povrch fasády očistit od všech nečistot a provést kontrolu rovinnosti. Při zateplení části fasády, které jsou namáhány zvýšenou vlhkostí, například coklu nad terénem nebo nad balkóny, se pro zateplení používají izolační desky Izover EPS Sokl nebo Izover EPS Perimetr. Polystyrenové desky dle potřeby naformátujeme. Nanášení lepící hmoty se provádí ve formě obvodového rámečku a dvou až tří lepících terčů v ploše tak, aby plocha přilepená k podkladu činila minimálně 40% plochy celé desky. Lepení grafitových izolantů Grey Wall neprovádíme nikdy na přímém slunci, aby nedocházelo ke vzniku dilatačních mezírek mezi deskami. Po zatvrdnutí lepidla je nutné desky zbrousit a zajistit tak rovinnost povrchu. Nyní lze desky kotvit. Nejprve si předvrtáme otvory pro budoucí hmoždinky. Kotvení polystyrenových desek Izover Grey Wall provádíme nejčastěji pomocí plastových hmoždinek v počtu a umístění dle projektové dokumentace. Po osazení kotev se provádí základní vrstva s výstuží ze skelné síťoviny nazývané perlinka. Základní vrstva se provádí plošným zatlačením vystužující síťoviny do předem nanesené stěrkové hmoty na tepelný izolant. Hmota, která prostoupila oky síťoviny, se následně uhladí. Po dostatečném zatvrdnutí základní vrstvy se provádí penetrace. Slouží zejména pro snížení a sjednocení savosti podkladu. Jakmile je penetrace suchá, nejčastěji hned následující den, lze provést konečnou povrchovou úpravu. Nejčastěji se používají ušlechtilé, probarvené, tenkovrstvé pastovité omítky různých struktur a barev.